Byla sobota 17. října 2015. Ondřej N., 31letý IT specialista z Brna, zamkl byt. Vzal batoh a odešel na vlakové nádraží. Řekl, že jede na krátkou túru, jen se projít. Už se nikdy nevrátil. V 8 hodin 47 minut si koupil jízdenku na Vysočinu. Ve 12:12 ho zachytila kamera v malém obchodě ve Žďáru nad Sázavou. Kupoval vodu a proteinovou tyčinku. O hodinu později stopa končí. Mobilní signál ztracen, žádné transakce, žádní svědci. Les mezi Cikájem a 3 studněmi. Tiché místo, husté porosty, žádné kamery, drony, psy, pátrači. Nic. Pak přišel anonymní tip, jen jedna věta. Najdete ho u starého vodního mlýna. Ale neptejte se, proč tam šel. Žádný mlýn tam nikdy nebyl. Ale našli základy. Dávno zarostlé. A na kameni jeho batoh, suchý. Uvnitř batohu jeho telefon. Neodeslaná zpráva. Když to čteš, už jsem pryč, ale ne sám, oni mě našli. Zpráva bez signálu, bez odeslání. Jen uložený návrh. V roce 1978 zmizel turista MLK beze stopy na stejném místě. V roce 1946 se tu ztratili partizáni. Místní legenda říká, že les má oči, že tam občas svítí světla, která tě odvedou pryč a ty už se nikdy nevrátíš. Ondřej M. byl oficiálně prohlášen za nezvěstného. Jeho tělo se nikdy nenašlo. Ale ti, kdo žijí poblíž, věří jiné verzi. Že v těch lesích něco je. Něco, co čeká. A kdo to zahlédne, už cestu zpět nenajde.